Vroucno potýr DSM ša, já vás srdečně zdravím, tady je Endry, vítám vás v novém Teoravénu, což je výklad na týden od 12. září. Vykládám zde pro sebe, pro členy a v neposlední řadě také pro odběratele. Pokud chcete dostávat toto video včas a ne o několik týdnů později, stačí vstoupit do členské sekce. Tak, tento týden bychom mohli spolu trošičku zjistit, co se bude dít. Ale otázkou je, co nás inspiruje. Máme skutečně spojení se svým vyšším já. A máme otevřené třetí oko. Možná je toto setkání právě o tom, jako sladit se sám se sebou, sladit se svými potřebami, vy se svými, já se svými, a jít podle toho, co mi říká moje srdce. Nic nového pod sluncem, je to odvěký úkol každého z nás a informace tady, které získáte, vám mohou pomoci v tom uvnitřnit se. A jestli to udělá smích, radost, nebo nějaká informace z karet, nebo jenom to, že se na chvilku zastavíte, to už je de facto jedno. Takže to zastavení v těch andělských energiích je vlastně vytváření posvátného prostoru pro sebe samotného. Tak, já si tady už vezmu karty Anděle Hvězdného Avalonu. Endralon mám tady takhle po ruce, tak když tak si pro něj šáhnu. A jdu si zamíchat karty, aby jsme se tady podívali na ty energie nadcházejícího týdne. O čem to bude? Chodí mi vytáhnout tři karty. Ale nechodí mi zatím, co která má představovat. Možná je nemám hned obracet, jenom je mám odložit stranou. A uvidíme. Tak, první dám ji stranou. A druhá a třetí a hned dávám stranou. Tak. Pardon. Ještě nejsem docela tak zdravý, pořád ta rýmička. A první kartou je Zene Hegiel. Zene Hegiel, dračí křídlo, milost, úcta, posvátnost. Tvoř svůj vlastní svět, ať tě nepohltí energie dávných časů. Nestaň se zářným příkladem starých obyčejů. Uč se dívat na věci jako zvíře. Ztišení je tvým cílem. Uč se pečovat z milosti, jako andělé Hvězdného Avalonu pečují o ostatky draků. Zene Hegiel, milost, péče. Tedy je velmi jednoduché pečovat, když je v tom jakýsi zisk. Když je v tom zisk finanční, když je v tom zisk pro ego, že se cítím líp, že jsem někomu pomohl. A cítím se třeba tím výjimečný, že jsem někomu pomohl. Zene Hegiel očišťuje všechny ego záměry. Příklad z praxe. Je pro mě důležité, že jsem teď vyložil několikrát karty prostě zdarma. Jo? A je to pro mě důležité, protože se znovu spojuju s tím, že se lze o druhé postarat čistě z milosti. A je to pro mě po letech opět takové jakoby nadechnutí. Nadechnutí ve smyslu zjišťuji, že vykládání karet mám stále rád. Je to něco, co mě neomrzelo. Dělám to rád, když vykládám přátelům. Dělám to rád, když vykládám druhým lidem. Jo, je to zjištění, že dokážu ještě pečovat z milosti, ne proto, že se to stalo mou obživou. Tak, to je příklad
za sebe. A zkuste se podívat svýma očima v životě tento týden. Co by se změnilo, kdybyste to, co děláte, měli dělat z milosti? A změní se něco ve vašem přístupu v práci, kterou děláte? Dokážete si představit, že jdete uklízet, protože třeba jste uklízečka, jdete uklízet chodby paneláku a děláte to z milosti? Dokážete si to představit? A je teď fakticky jedno, jestli dostáváte za práci peníze. To můžete, ale zkuste jít do té práce s tím, že to děláte z milosti. Změní se něco ve vašem vnitřním pocitu. A možná vás práce vyčerpává, možná v práci cítíte zmar, nenaplnění. A možná si říkáte, že něco ve vašem životě uteklo. Že vám utekla nějaká šance být někým výjimečnějším. Co když všechno je to teď jenom o tom změnit úhel pohledu na to, co dělám, aby to, co dělám, bylo očištěné, lehké, milostiplné. Tak to je energie cenné Hegel. Je tam velká úcta k tomu, co dělám. Nevystačím se tam s povrchními názory, pohledy, stěžováním, s přemýšlením. Zdá se, že klíč pro tu situaci je v té milosti. Není asi náhoda, že druhou kartou je Dofasahiel, náruč tvé matky, obětí andělů. Když se děje zlé, a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje. Pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. Každou z nich si prociť, pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. V prvé řadě Dofasahiel ukazuje na mateřskou postavu v našem životě, se kterou jsme konfrontováni. Může to být naše matka, může to být osoba, která má její roli v našem životě. Můžeme být konfrontováni s naší představou o mateřství, s tím, jaká ta matka je doopravdy. A s pomocí andělů já přináším milost i pro svou matku. Skrze mě se manifestuje energie mateřství. Když se děje zlé a může tím být myšleno v skutku cokoliv, zdravotní problémy, které se vám kupí jeden na druhý, ale může to být také nevyřešená věc materiálního rázu. Něco se vám nedaří dokončit. A může to být spojené s tím, že se vám nedaří v práci a spojené s tím, že máte konfliktní vztah se svým nejlepším přítelem. Ten balíček ve vás může vyvolat tíhu, plus do toho přičtete nejistotu ohledně vývoje ve světě, změny a tíživá energie a atmosféra je doma jako takový sváteční koláč na stole. Můžete se cítit plačtivě, unaveně, zkroušeně, můžete si připadat jako blázni, protože najednou vypuknete v pláč. Dofasahiel říká, když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, možná si myslíš, že se z toho zblázníš, prostě to přijmi. Když to přijmeš, když přijmeš cokoliv, co se ti děje, může to být velmi těžké to přijmout. Může to přijít v podobě, že se vlastně jako vypláču. Vypláču se do vnitřního klidu, protože to přijetí je, že vzdám se své kontroly nad tím, co se děje. Přestanu se snažit ovládat ty energie. Jenom je nechávám procházet a prodýchávám je. Zůstávám v milosti a zároveň k tomu přikládám energii mateřství.
Vlastně si říkám, že z těch klasických archandělů bych sem strčil Gabriela místo do Fazahela, když by na to přišlo. A jako třetí kartou je Kanáš, světlice míru. Sdílej své nadšení, dávej lásku druhým, víc si hraj, děkuj za dobro a předávej ho dál a hlavně dívej se sám na sebe jako na výherce. Jaké dveře se ti otevírají? Vyrovnej se s nároky tvého nadání. Sám sebe dej nyní na druhé místo. Zene Hegel, kde pečujeme z milosti, je vlastně o milosti, kterou přinášíme druhým lidem. Ale může to být, že tím přináším i milost sám sobě. Říkal jsem, odlož své ego požadavky, dej sebe na druhé místo. Je to jako kdyby dokonaný proces. Možná, že v průběhu celého toho týdne půjdeme takovým obloukem za odevzdáním svých ego požadavků na to, jak by se situace měla vyvíjet. Jak by se to všechno mělo vyřešit. Zdá se také, že součástí toho velkého tlaku je, že chceme prorazit dveře, které se dosud ještě neotevřely. Možná se ještě ani neukázaly. Dveře, kterými máme jistojistě projít, ale projdeme jimi pouze tehdy, pokud budeme v energii milosti, úcty a v energii péče, mateřství. Rozhodně těmi dveřmi neprojdeme v nějaké egonáladě, ve které budeme ti nejlepší, nejdokonalejší, nejvíc plní energie, nejvíc usměvaví a zářivý. Nejde o to, jak se jevíme druhým či sami sobě. Jde o to být zakotvený ve svém nitru, ať to znamená, co to znamená pro ten vnější svět. Pro vnější svět můžu být ten nejsmutnější, nejnezábavnější člověk na světě a přesto já těmi dveřmi projdu. Dveřmi, které se otevřou ve správný čas. Jenom cítím, že je potřeba v sobě podpořit tu víru v to, že jsem výhercem ve smyslu, ne, že jsem lepší, ale ve smyslu, že můj život se mi může jevit potemnělý a beznadějný a bez řešení. To je ta energie porážky, se kterou bych teď neměl rezonovat. Měl bych rezonovat s možnostmi, které tu ještě nejsou, s příležitostmi, které přijdou, naladit se na tuto notu. Ještě mi chodí vytáhnout jednu kartu ze sady, jak nahoře, tak dole. Aby nám to nějak shrnula. Co je nejdůležitější pro tento týden? Když tohleto uděláme, co nám to přinese? Tak. Splněný sen. Princip nahoře je cesta do fantazie. A stejně tak je to i princip dole, cesta do fantazie. A syntézou je laskavost a uzdravení, která mě přivede ke splněnému snu. Takže je vidět, že naše ego by chtělo věci dát do praxe. Naše ego by chtělo teď a tady něco udělat, něco významného. Chtělo by potvrzení v té hmotné realitě, ale jak princip nahoře, tak princip dole chce, abychom byli ve své fantazii, abychom snili o tom, co chceme. Ne, abychom přemýšleli, jak se to stane, nebo jak to zařídit. Ne. Laskavost a uzdravení, o to jde především. Jde o to být laskavější ve svém srdci a jde o to, aby mé tělo, má duše, mé bytí bylo v procesu uzdravování. Ne zdravé,
Ne nemocné nutně, ale v procesu uzdravování. Máme být laskavější ke svým vnitřním pochodům, psychickým, fyzickým. Nemusíme splňovat nějakou kvótu. Někoho, kdo si myslí, že bychom měli být takový, makový. Sami se sebou potřebujeme mít v míru, sami k sobě potřebujeme být laskaví, potřebujeme žít v energii milosti a být k sobě hodně upřímní. Ve smyslu má upřímnost mi otevírá cestu sama k sobě, kde mohu opečovat svoje pocity právě takové, jaké jsou. A tady to nechám a uvidíme se příští týden v Roznoboty DSM Show. Thank you.